Vy jste pekřovací. Takže nazdar lidi, já jsem Nampl a vítám vás u mého prvního vlogu. Dívejte, voda! Že tam spadlo. Počkej. Rakovina. Ještě jednou. Můžeme? No dělej! Ahoj. Takže nazdar lidi, já jsem Nampl. No však já furt natáčím, to se střihne. Tam je cesta! Já stojím na cestě. Jsem rebel! A drž hubu furt. Takže nazdar lidi, já jsem Nampl a vítám vás u mého prvního vlogu. Je tady se mnou, jak se jmenuje, Šteken. To je výš, kamory. Čích. A jdeme na to. Takže čau lidi, já jsem Nampl a vítám vás u mého prvního vlogu a je tady se mnou Adioman. Unga bunga! Čum debile. A je to jenom krátká informačka ohledně toho, že budeme natáčet další vlogy, které budou 2krát do týdne, takže se máte na co těšit. Mějte se a čau.